Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu bych vám chtěl říct, co je náplní IT konzultanta. Já jsem Josef Jebavý, sportovec, filozof a IT konzultant a právě proto chci tento termín popsat. Aktuálně se pohybuji v Las Palmas, za mnou vidíte moře, hory a místní obydlí. No a ten termín chci popsat, protože lidi mají problém si přesně představit, co vlastně náplní takového IT konzultanta je, co vlastně každodenně dělá. Ono, pokud je někdo programátor nebo správce serveru, tak si lidi dokážou představit, co dělá. Pokud nějaká firma schání programátora nebo správce serveru, tak vlastně i přesně napíše, jaký má požadavky. Ale u toho IT konzultanta to je tak trošku jiný. Tam typicky už někoho oslovujou, protože chtějí právě jeho. A tak je pak těžký někomu vysvětlit, co ten člověk dělá, protože ono to vlastně není až tak monotónní. Takže co vlastně ten IT konzultant dělá? No, pro začátek bych vás tady ještě poprosil, klikněte tady na like a na odebírat, protože tím podpoříte můj kanál a já tak vím, že má smysl točit videa na takováto témata. Podstatně si uvědomit, že ten IT konzultant má nějakou větší odbornost a větší přehled, takže on už vlastně nevykonává jenom nějakou rutinní činnost, která mu je zadaná, ale je vlastně partnerem a odborným poradcem toho zákazníka. Když bych měl rozdělit tak nějak tu jeho práci na nějaký ty kroky, tak by tady byly 4 kroky. V první řadě si s tím zákazníkem musí popovídat, protože je potřeba zjistit vlastně, jaký má ten zákazník problémy a až pak se to dá nějak řešit. Ono typicky ten zákazník třeba ani neví, že má nějaký problém nebo potřebuje něco řešit, ale neví, jak to má řešit, kolikrát těch věcí k řešení je hodně. A tak díky tomu, že si s ním popovídáte, tak vlastně ho poznáte, zjistíte přesně, jaký má problémy, pak zjistíte, který problémy mají třeba větší prioritu, nebo který problémy jsou řešitelné relativně jednoduše, a tak když se do nich pustíte, tak mu vlastně hnedka usnadníte. Takže v podstatě ten konzultant v tuhle chvíli funguje jako nějaký analytik a manažer těch úkolů, kdy analyzuje tu situaci a na základě toho rozhoduje, do čeho se pustí. Tím dalším krokem je teda návrh toho řešení. Čili ať už ten problém je v jakékoliv oblasti, díky tomu přehledu, pokud je to IT konzultant, tak má široký přehled v IT, tak díky tomu přehledu je schopný nasměrovat a navrhnout nějaké řešení. Může to být v oblasti serverů, v oblasti programování, nebo zná nějaký nástroje, který na to jdou použít. Takže navrhne ty řešení. Teďka je otázka, kdo to bude řešit. Může to řešit přímo ta firma, máš má na to lidi, může ta firma si na to najmout někoho externího, nebo kolikrát právě proto, že ten konzultant má ty široké schopnosti, tak to přímo vyřeší on, takže ta firma to zadá vlastně tomu konzultantovi, aby to přímo vyřešil. Je otázka, asi vás napadne, že je otázka, proč vlastně to všechno nevyřeší ten IT konzultant. Ten IT konzultant tam je kvůli té své odbornosti a dokáže analyzovat a navrhovat ty řešení, ale nemá tu kapacitu, aby to řešil. Může to být klidně nějaký velký projekt, který by ani nebyl schopný řešit, kdyby měl full-time čas, anebo prostě odkáže na nějakého konkrétního specialistu nebo na nějakou firmu, která s tím má zkušenost a tak to dokáže řešit rychle, efektivně a ve výsledku i cenově dostupně, poněvadž prostě třeba to řešení nabízí. Tady to může být typicky nějaký speciální, nějaký existující software na míru a nebo nějaká firma, která nabízí nějaký servery. Třeba já osobně se neangažuji v oblasti Windows serveru, ale jsou firmy, které to nabízejí, takže když zákazník potřebuje řešení, který bude běžet jenom na Windows, tak ho odkážu na nějakou firmu, která tohle dělá. A pak už jenom dokonfiguruju nějaké specifické věci, aby to fungovalo, ten server s Windows v té jejich infrastruktuře.
No, čili tady jsem vlastně už zmínil i tu čtvrtou část, což je vlastně, že ten konzultant někdy vykonává tu danou činnost přímo. Ještě se zmíním k té analýze. Tam typický zákazník potřebuje řešit nějaký problém, potřebuje nějaké nové řešení. Často se to týká automatizace, protože spousta těch procesů se vykonává pomocí hrubé lidské síly, ale to IT slouží k tomu, že se to zautomatizuje a ty lidi můžou dělat nějakou jinou činnost, kde přinesou zase další hodnotu té firmě a tu rutinní činnost tu přeberou právě ty technologie, což právě ty procesy, jak fungují, jak automatizovat, je často cíle, úkolem těch IT konzultantů, protože bez těch správně nastavených procesů a zautomatizování dneska v podstatě firmy nejsou konkurenceschopny. A právě proto je i důležitý, aby ten konzultant nějak získal ty informace a následně pochopil vlastně, co ta firma dělá, co potřebuje a je schopný jim ty procesy optimalizovat a správně navrhnout ty řešení. Protože je důležitý tu lidskou představu dostat do té správné implementace technické, protože bez té správné technické implementace ty procesy nebudou dobře fungovat, nebudou dobře fungovat i technologie a nebudou dobře udržitelný. Prostě takzvaně nejde to jednoduše zbastlit. Nebo teda jde, ale pak si akorát vytváříte další problémy. Nezapomeňte tedy videu dát like. Pokud máte nějakého kolegu nebo člověka, který se zamýšlí nad tím, co ten IT konzultant dělá, tak mu pošlete odkaz na toto video a zatím se mějte fajn, ahoj.